Drazí diváci, dnes tu pro vás mám video, ve kterém se budu zabývat 20. sezónou South Parku. A do prdle, budu mluvit o South Parku a vyjadřuju se jako nějaký zastraný akademik. Oh, silly me. Anyway, 20. sezóna. OK, dneska bych mluvil především o první epizodě a přiznávám, že je trošičku kretenský zabývat se jen první epizodou, když už je venku i druhá. Ale já jsem si ten scénář napsal prakticky hnedka po premiéře první epizody a jako tradičně mi nevycházel čas, tak se na to budu moct podívat až dneska. Ale abych nebyl za ještě většího idiota než obvykle, tak bych si s vámi domluvil tady tenhle ten časový plán. To jest, že dneska budu mluvit o první epizodě a zítra se podívám na druhou. Prosím vás, ještě než se zaměřím na... Tady na první epizodu s názvem Member Berries, tak je potřeba ujasnit si několik věcí. Jednak sezóna 20 bude koncipovaná úplně stejně jako sezóny 18 a 19. Vlastně se bude jednat o dlouhou příběhovou linii, kdy děj bude začínat první epizodou a vrcholit v epizodě závěrečné, což je logický. Tohle je pro South Park celkem netypický, jistě víte, že dřív to byly většinou uzavřené epizody, které se vzájemně moc neovlivňovaly. Teda s výjimkou takových událostí, jako je operace pana Garrisona, kdy se nechal změnit na ženu a pak zase zpátky, plus terminální smrt Kennyho. Vystějte, že Kenny v jedné epizodě umřel a pak se zázračně vrátil. Ono to pak bylo kanonicky vysvětlené, ale tím se teďka nebudu zabývat. Jedinou výjimku takhle tvořily trilogie. To byla třeba trilogie o superhrdinech, Coon and Friends, potom po případě už klasická Kyle Sachs Cartman's Balls, legendární trilogie o Imagination Landu, když ten název Kyle kouří Cartmanovi péro by přijde podstatně geniálnější. Teda OK, doslova přeloženo je, že ne péro, ale koule, ale jistě víte, že to s těma koulema v češtině neexistuje, takže ekvivalent je samozřejmě, že Kyle kouří Cartmanovi péro. Což taky, okay, ale tím se teďka nebudeme zabývat nějakýma lingvistickýma poznámkama. Co je teda nutné vědět o 20. sezóně? Zůstaly tady zachované prvky z 19. sezóny. Jednak zůstal tady PC principle, korektní ředitel, což je ten nasvalenec, co je za každou cenu politicky korektní, ačkoliv to znamená téměř verbální i fyzický terorismus. To jste si jistě užili v 19. sezóně tady tohohle člověka, který byl do značné míry maniak a nakonec se neukázalo, že je to hlavní záporák. Pokud jste neviděli sezonu 19, tak nebudu spoilerovat. Taky tady zůstalo to, že pan Garrison jde do voleb. To je mimochodem strašně úžasná věc, protože tvůrci South Parku zase vytáhli ten joke o Giant Douche a Third Sandwich. Jistě víte, že tohle... No nevím, jestli jistě víte, to záleží na tom, jak moc velcí fanoušci South Parku jste, ale tady ten joke s Giant Douche a Tart Sandwich, to byla původně satira na prezidentskou kampaň. Pointa byla taková, že je úplně jedno, jestli je kandidát Douche nebo kus hovna. V podstatě člověk si vždycky volí mezi dvouma naprostýma kreténama, ale to, že člověk jde volit, tak je jistý výraz demokratického zřízení a úcty k demokratickému světu. I když nevím, jestli tohle je úplně to pravý poselství South Parku. Těžko říct, co si z toho vydedukovat, z toho, co chtěli říct. Prostě pointa byla taková, že u voleb na prezidenta jsou tam vždycky dva kreténi, takže člověk si může vybrat podle svého vědomí asi doví někomu, kdo mu připadá jako menší kretén. Teda aspoň tohle byl podle mě závěr. Ale to teďka nebudu rozpitvávat. Jde o to, že Giant Douche je tady pan Garrison, který zastupuje Trumpa, včetně té jeho politiky proti imigrantům. Pan Garrison tady má tu politiku, že doslova má v plánu umrdat všechny nepřátelé Ameriky k smrti. Doslova. Což tady samozřejmě, to je samozřejmě věc, která je tady v této epizodě řešena. A podle mě naprosto krásným způsobem. Fakt tvůrci South Parku pořád neztrácejí dech, což je po 20 sezónách úžasný. Třeba Simpsonům těm došel dech mnohem dřív než po 20 sezónách. Samozřejmě Tart Sandwich je Clintonová, což
je celkem logický, protože víc kandidátů prezidentská volba teďka nemá. Já si bavím obecně, myslím, že ta sezóna bude hodně napěchovaná právě tím vším, co se děje. Pořád si jde dělat prdel z války v Sýrii. Artikuluj, vole, z války v Sýrii, z migrační krize, nějaký joke tady na tohoto téma už byly v právě v sezóně 19, ale z toho si jde dělat prdel pořád. Samozřejmě prezidentská volba, plus ještě Pokémon Go, fakt tvůrci South Parku mají teďka prakticky neomezený možnosti toho, jak se vyřádit na scénáři. To je jedna věc, hlavní téma v epizodě Member Berries byla státní hymna. Jistě víte, že, no opět nevím, jestli jistě víte, ale to je taková, řekněme, všeobecně známá věc, že Američani jsou ujetí na své státní symboly. Vlajka, strýček sám, hvězdy, pruhy. A samozřejmě hymna to je pro ně vyloženě svatý grál. Většinou bývá zvykem, že když hraje státní hymna, tak je nutný si stoupnout a vzdát hold Americe. Mám stylný pocit, že my Češi, když hraje státní hymna, tak na to úplně sedem, čas se to i ignorujeme, ale my Češi jsme takový cynici a musím říct, že to je jedna z věcí, která je na našem národě obdivuhodná, ale to se teďka tak nechme bokem. Anyway, tady jde o to, že když si u státní hymny sednete, právě nestoupnete si a nezdáte hold, když si u ní sednete, tak je to v podstatě vyjádření protestu a celkem radikální, protože tím na sebe upoutáte velkou pozornost. Tady v této epizodě je právě scéna, kdy si dívky na volejbalovém utkání sednou během státní hymny, aby protestovali proti harassmentu na internetu, který provozuje uživatel Skinghunt42. Má se za to, že je to Cartman, ale no, v této epizodě dojdete možná zajímavého odhalení, ale to nebudu spoilerovat. Právě kvůli tomu se dějou zajímavé věci, právě kvůli tomu sedání si u hymny. Jen abyste viděli, na co tady čujeme, já tady mám scénář napsaný, protože z mou pamětí bych určitě všechno pozapomínal. Právě z toho sedání si u hymny se stala vložně kulturní věc právě ve světě South Parku, kdy si lidi sázejí na to, kdo si sedne u hymny. A došlo to i tak daleko, že se vláda rozhodla rebootovat hymnu. A hádejte, koho tím pověřili? Krále rebootu J.J. Abramse. Takže J.J. Abrams dostal za úkol rebootovat státní hymnu. A okej, teďka už začnu spoilerovat. Fór je v tom, že on ji rebootoval způsobem, že ta hymna zůstala stejná. Ale zdání holdu teďka probíhá tak, že si člověk může stoupnout, sednout, kleknout, udělat jakoukoliv pózu. Tím pádem se zruší jakákoliv kritika. Je docela zajímavý, kritika je jedna věc, ale tím pádem se zruší jakákoliv forma protestu. Já docela přemýšlím, jestli v tom mám vidět nějakou narážku na potlačování svobody projevu. Rád bych se dostal do stejné situace jako v té epizodě, kdy kluci napsali tu neuvěřitelně sprostou knihu a lidi v tom viděli významy, které tam nebyly. To je ta otázka, jestli ten význam je. Čert ví. Možná je, možná není, ale možná si prostě tvůrci South Parku... Artikuluj, kretene. Možná si prostě tvůrci South Parku dělají jen prdel. Oni jsou schopni dělat si prdel i z amerických státních symbolů, což je věc, která většinou bývá tabu. Ale nejsou v tom sami, třeba Family Guy taky dokázal být politicky nekorektní, ale potom už v těch dalších sezónách už mu to tolik nešlo. Ale to teďka taky neřešme. Já myslím, že taky je to docela joke s tím J.J. Abramsem, to je taky kurva jméno. Já myslím, že to je taky joke na způsob, jakým byly zpracovaný hvězdní války. Hele, třeba reboot Star Treku se Abramsovi fakt povedl. Ten musím říct, že pokud bych si měl vybrat příklad dobrýho rebootu, tak bych zvolil asi Star Trek. Ale Star Wars, to teda není pravda reboot, to je pokračování. Ale když na to člověk trošičku dívá, ani drobnohledem toho vyloženě křičí, a to už jsem taky říkal v nějaké recenzi na nový hvězdní války. Takže fakt sedmá epizoda je vyloženě reboot čtvrté epizody. Po všech stránkách. Tak možná i tady tohleto je joke právě na to, jakým způsobem J.J. Abrams rebootoval americkou státní hymnu. Jinak, tady ještě jedna věc. Jo, zajímavý je, že Cartman se snaží změnit sám sebe a polepšit se. Přestal dělat rasistický joky. Mluví o tom, že ženy jsou důležitá součást společnosti.
v této epizodě ani nedělal joky na Kylovo židovství, dokonce začal nosit tričko Tolkien's Life Matters. Tolkien je Cartmanův černošský spolužák a jistě víte, proč mu říkám kurva jistě víte. Já ujíždím na dvou frázích v poslední době, nebo na dvou výrazech, jistě víte, a teoreticky a prakticky to furt říkám, nevím proč. A už mi asi trošku hrabe. Jinak mimochodem sorry, jestli slyšíte, že trošku chraptím, nebo jestli slyšíte, že mám plnej nos. Jak se venku mění počasí, tak se mi okamžitě podařilo se nachladit. Oh, silly me. Anyway, Tolkien je Cartmanův černošský spolužák. A Cartman k němu nemá zrovna moc pozitivní vztah. Pokud jste viděli epizodu World War Zimmerman, tak tam Cartman s Tolkienem docela vyjebal. Podívejte se na tu epizodu, to byl fakt vrchol politické nekorektnosti. World War Zimmerman, ta epizoda, to mě fakt pobavilo. Anyway, Cartman teda očividně se snaží změnit sám sebe, ale já mu to nevěřím. Jediný moment, kdy Cartman dokázal změnit sám sebe, byla epizoda The Tss, což je strašně krásný název. Bylo to, jak Caesar, ten člověk, co měl, myslím, na Discovery Channel, na Animal Planet, jestli si to nepletu, tak měl show, kde se věnoval výchově psů, tak Caesarovi se podařilo Cartmana převychovat, ale jen dočasně, pak se z Cartmana stal stejný hajzl, jako vždycky byl. A já si myslím, že tady tohoto jen hraje za nějakým svým vlastním novým účelem. Anyway, je docela zajímavý, že tato epizoda Memberberries pojednává i o genderové válce, což je docela aktuální téma v Americe, jestli znáte výraz femfašismus. To je taková extrémní forma feminismu. To je nutné trošičku přivysvětlit. Feminismus, jak jistě víte, tak v zásadě tvrdí, že ženy mají mít stejný práva jako muži ve společnosti, v práci a obecně. Což je samozřejmě něco, s čím se já plně stotožňuju. Ačkoliv jsem cynická svině, tak tohle není důvod, proč bych proti něčemu takovému měl námitky. A femfašismus, to už takový extrém, to je, že jsou samozřejmě aktivistky, kteří si stěžují na znevažování žen ve hrách, ve filmech a podobně píčoviny, to jsou prostě věci, které rozumný člověk nechápe. Anyway, tak Cartman se možná právě tady tím svým chováním snaží zabránit genderové válce. Dokonce tvrdil, že v ženách vidí inteligentní protějšky, což je něco, co asi Cartman by normálně těžko řekl. Dokonce říkal něco ve smyslu, ano, dokonce jsem slyšel, že se dívky baví o tom, že nový film Krotitele duchů stojí za hovno, což je teda pravda. Jo, vidíte, já mám napsanou recenzi na Krotitele duchu a do teďka jsem se k tomu taky nedostal. Prosím vás, ten film je to totální sračka. On se snažil zachránit tím, že jak jsou tam ženský hlavní hrdinky, takže je to feministický film. Není. Ten film je výsměch k čemukoliv, co by se dalo nazvat feminismem, to je fakt ostuda. A právě proto teda, jako tady to Cartman zmínil, že slyšel o tom, že se dívky baví na téma Krotitele duchů stojí za hovno. Ten nový díl samozřejmě, mluvím o tom novým dílu. Už mě selhává hlas. Skurvený počasí. Samozřejmě původní Krotitele duchů, to je klasika. To jsou filmy, který člověk má rád a vždycky je mít rád, bude. Ale ta Ghostbusters 3, to je fakt sračka gargantuovských rozměrů. Ale to není dnešní téma. Okej, to je samozřejmě taky jedna z věcí, genderový války. Cartman dokonce zašel tak daleko, že se snažilo vyvolat nějakou, ani ne přímo genderovou válku, ale nějakou kontroverzi do prdele. Můj mozek dá si do hajzlu, protože já občas vypadnou slova a nemůžu se na ně dlouho vzpomenout. Kontroverzi. Cartman se pravděpodobně snažil vyvolat nějakou kontroverzi, takže předstíral, že ho dívky napadly a že mu na obličeji namalovali vagínu. Ale Cartman je kretén, tak on se to namaloval sám a nad té vagíně přimaloval koule. Jen by si řekl, že po epizodě The List si už Cartman zapamatuje, že dívky koule nemají, ale je to kretén. Okej, co ještě je nutný říct, tak Memberberries, to je tady na té epizodě, to jsou takový bobulky, v podstatě jsou to hrozný vína a ty mají takový nostalgický kec jako pamatuješ původní hvězdní války, pamatuješ Žvejkala,
pamatuješ Millennium Falcon, pamatuješ původní Star Trek, pamatuješ Spock a prostě takový ty názvy téma, tady si člověk vyvolává nostalgické vzpomínky na něco. Je celá vtipný, že na konci tam byl plot twist, protože ty bobulky začaly říkat, jo, pamatuješ, když tady nebylo tolik Mexikánů, pamatuješ, kdy nebyly slabí homosexuálů a takovýhle keci, takže ona je otázka, k čemu to povede, jestli je to nějaký tajný nástroj, nějakýho spiknutí, ty member berries, nebo jestli je to nějaká součást volební kampaně pana Garrisona, což je docela sranda, protože panu Garrisonovi došlo, že zase spoileruju, ale já jsem varoval, že spoileruju teďka tady v této části. Panu Garrisonovi totiž došlo, že pokud vyhraje volby, tak nebude schopen splnit svůj předvolební slib, to jest fyzicky bomrdat všechny nepřátelé Ameriky k smrti, tak se snaží prohrát volby a moc se mu to nedaří, protože pořád nad Third Sandwich vede, nad Clintonovou. Jinak, jestli jsem to dobře pochopil, tak member berries je taky termín, který popisuje nějaký právě nostalgický vzpomínky. A tady právě v South Parku to sají doslova. Jak prosím vás, jak tak koukám na scénář, to je asi úplně všechno. Já jsem se zjevně trošičku rozkecel, ale myslím si, že tady ty moje, oni ne recenze, ale nějaký disputace, monologický disputace, pokud takový termín vůbec existuje, že tady ty moje monologické disputace budou asi hodně dlouho, protože já jsem schopný se o svých oblíbených seriálech rozkecat opravdu hodně. A South Park, ačkoliv tam má občas fory, které mě připadají místy trošku nechutný, tak musím říct, že na něm pořád obdivuju ten smysl pro politickou nekorektnost, což je samozřejmě v době, kdy všechny uráží všechno krásný. Politická nekorektnost, to se musí umět. Prosím vás, to je tady asi úplně všechno. No, jo, dívám se na svůj seznam a už tu nic jiného nemám. Jak říkám, zítra bude budu rozebírat druhou epizodu a snad to video nebude tak dlouhý, protože nějaký nápady nebo nějaký moje vnitřní pochody o tom, nebo odhady, ano, odhady, nějaký moje odhady o tom, o čem bude 20. sezona, už tam nebudu říkat, budu rozebírat jen tu epizodu, takže se snad tolik nerozkecám. Ok, takže to je pro tohle video všechno, děkuji za pozornost a uvidíme se zase u dalšího mého příspěvku, tedy zítra.